Před námi je velice důležité utkání ve váze do 77 kg a velká šance po 19-letého Viktora Červinského, který proti sobě má Jiřího Mulapa, jehož trénuje Petr Macháček z Hanumanu. Pojďme tedy na tenhle zápas, který musel jít o utkání dříve, protože náhradní soupeř Davida Zouly byl na cestě, tak snad dorazil. Určitě to Viktor nebude mít lehký, Mulapa je opravdu šikovnej. Bývalý rugbysta, takže sílu tam má. No, je pravda, že rugby v Jižní Africe je také na hodně vysoké úrovni. Přesně tak. A viděl jsem ho zápasit a nehrnul se do ničeho. Byl fakt hodně rozmýšlel. Červinský využil právě toho kopu Mulapa a dostal ho na zem. Mulapa si tam kryje tu nohu, aby nepřelez Viktor do toho mountu. Hezký kolena ze zhora na žebra. Tohle si myslím, že bude Viktora cesta válet Mulapa na zemi. Nenechá ho vstát, musí ho tam mučit. A Viktor tady má klasicky podporu svýho fanklubu. Mám pocit, že je super. Za náma, nad námi. Je to tak. Červinský dobře poslouchá svůj roh, stále jede tu kontrolu a údery. Otravuje ho tím loktem ze zhora. Hodně nepříjemný pro člověka, který je ve spot a ještě je takhle masírovaný tím loktem, nemá prostor na přemýšlení, jak utíkat. Červinský se tam odděloval ruku Mulapa. Hezký záda. Červinský má hodně času a dostává to pod bradou. Nakonec to ještě není pod bradou. A už na tom pracuje. Už to je pod krkem. A tam ještě jenom jedna ruka, takže Mulapa to dělal dobře, že bránil tu druhou. Přesně tak. No, tohle je hodně nepříjemné pro Mulapa, teď je to přes bradu. Sice to neškrtí, ale bolí to. Hlavně, aby se tímhle s tím Viktor nevyšťavil, tím, jak se to snaží utáhnout, je to dost vysilující. Hezky bojujou o ten krk. Vždycky má ještě hodně času. Mulapa si prostě jednu tu ruku furt hlídá, aby to Viktor nezamknul. Vždycky neustále střídá ruce, tak aby zmátl Mulapa. Opět to zkouší utáhnout. Je to tak. Viktor Červinský to zvládl, zůstává neporažený a ukončil Jiřího Mulapu v prvním kole. No a vypadá to, že si
dojde pro ten titulový zápas, takže rozhodně to sleduje Steven Kerta, možná dojde na Stardown. V každém případě před svým fanklubem to Viktor Červinský zvládl. Před zápasem tady byl Jirka Čibera, trenér Viktora, a říkal, že Viktor má zvládnutý záda, že by to ukončil škrcením ze zad. A stalo se. Naprosto na jedničku od začátku do konce. Červinský si to pohlídal. Prakticky nedal Molapovi žádnou šanci. Okamžitě využil právě toho kopu, hodil ho na zem a tam už pracoval. A ještě k tomu, to ani není vlastně Viktorova váha. Protože původní zápas měli domluvený v 7-7. Nebál se toho, šel do toho. Takže tady konec tohoto duelu. Poprosím oba borce do středu klece, abychom s rukou Zuzky Matouškové mohli oficiálně ukázat, kdo je vítězem tohoto duelu. A vítězem se stává borec z rohu Vínového, Viktor Červinský! Jsem zvědavý, jestli přijde s tím krvce do plece. Uvidíme. A já si dovolím ještě. A já si do...